Egy diákot szeretnék kérni Budapest bérlethez. Csak egy kicsit korán van. Raz, dva, tři, zkouška mikrofonu. Zkouška sirén. Raz, dva, check, check, one, two, check, check. Že pan Mikus tvrdí, že je dorozumívání zvuky kolikrát jednodušší než dorozumívat se slovy. Kdybyste si mezi sebou prostě měli vyloženě něco říct, ale použít jakoby prostředky toho, co jste tam teďkom slyšeli. Kdybych měl aspoň lžičky nebo něco, no, tak bych něco předvedl, ale jo, takhle nemám úplně, něco. Úplně si ho dovedu představit, že se dorozumívá těmito zvuky a takhle. Tak to třeba nemá zjela doma za zvuky. Ne, na mě doma nedělá nic, tady na manželku nevím, jaké dělá zvuky. Jo, pardon. Já mám lepší písemný projev, spíš. Rá, la, lau, launíčka, lům, bardínčička, jůčka, lnáč, až maháčník, ojolojoj, kolojojojo, čo hnolo, pšentnění. Proč teda psát básně v šifře? Proč je báseň už sama o sobě je taková šifra? Jak ti řekne Rimbaud tady na začátku. Proč? Na to máš odpověď tady. Proč? Hele, tady to bylo někde. Má pověření od lidstva dokonce od zvěra, budeme nosit blablabla, slyšitelný mali to, co vynáší od tamto formu blablabla, podá bez tvého minulosti jazyk, ostatně jakože každé slovo je myšlenka, čas univerzálního jazyka nadejde, je třeba být akademikem mrtvějším než fosíly, aby zdokonal slovník, ať v kterémkoliv jazyce. Slabiše byl se dali do hloubání nad první písmenou v abecedě a mohlo by je to rychle připravit o rozum.
Ten jazyk bude z duše pro duši, obsáhne vše, vůně, zvuky, barvy, myšlenku zachytí, přidáne myšlenku. Básník by definoval množství neznámá, že se bla bla bla. Proto. Bylo to velice fajn, vaříčky jsou obzvláště vypečené. Dneska jsem tak mi tamhle tak nějak po všech stagech a všude to bylo úplně našlapané a dobře to tam valilo. Třeba dva, ty bych určitě vypíchl. Ragovina byli opět neskuteční, protože mají nehoráznou kapelu a už se naučili hrát. Jaká byla jízda tramvajkou? Ty záběry tam nebudeš dávat. Jaká byla jízda tramvajkou? Jo, parádní, vůbec nevím. Vůbec si to nepamatuju, že by nějaká jízda proběhla. Je nějaká dokumentace. Let's go back to the rock. Let's go back to the rock. Let's go back to the rock. Go back to the rock. Go back to the rock. I'll see you at 4:40. Thank you.